Upozornenie. Žiadna komunikácia, ktorá sa nachádza v tomto videu, nie je reálna. Všetko je robené len cez charakter AI. Toto video slúži len na pobavenie. Ďakujem a užite si video. A influencer? That's cool. What kind of videos are we talking about here? You seemed a bit confused at your intro. It's a mix of things. It's a mix of things. Fashion, vlogs, challenges and random updates on my life, I guess. I try to keep things interesting. Děkujeme za tu spolupráci. Nejsem počítačový program, ale jsem opravdový člověk. Dobrá, vlastně co je uvnitř našeho slunce? Slunce je hvězda, která se nachází v centru naší sluneční soustavy. Ozařuje a ožívá naši planetu a je zdroj světla a tepla, které jsou pro život na Zemi nezbytné. The sun's energy is responsible for many natural processes on Earth, such as the water. Yes, the sun is very important to me. Ty vtipálko. To get more views and engagement on Palco, 1. Create high-quality, engaging content that resonates with your target audience. 2. Engage with other users by leaving comments and participating in discussions. 3. Use hashtags and keywords to reach a wider audience and make your content more discoverable. 4. Collaborate with other creators in your niche to cross-promote each other's content. 5. Make sure to keep your content fresh and current. 6. Analyze your performance and see what works well and adjust your strategy accordingly. Děkujeme ty za tipy. Hejte, co se děje, něco nového? Všechno je něco nového? It depends on the context in which you are asking this question. Everything is something new, can be interpreted in different ways, depending on the perspective or situation. Mám pocit, že jsme si rozuměli hrozně dobře. Můžeme se sejít někdy. It's great to hear that we were able to understand each other well. I'm not entirely sure what you mean by see it somewhere in this context. Are you referring to something that we discussed or something else? If you can provide more context, I'd be happy to try to assist you further. Ahoj Adelko, co by si řekla na společnou večeři někdy? Chci se s tebou sejít osobně. Tak jo, a kdy máš termíny volné? And it's always a pleasure to connect with my viewers. If you're interested in appearing on my show, I would be happy to consider it. However, I would need some more information from you, such as your idea for the segment and why you would like to appear on the show. I'll do my best to accommodate your request, though I can't make any guarantees. Looking forward to hearing more from you. Mám známého, který se zajímá o dokumentáže a natáčení. Myslím, že by pro nás mohl natočit takovou krátkou dokumentární reportáž. A co já? Já bych mohl být tvůj průvodce a ukazoval bych ty krásná místa v Česku. No. Dobrý, A dobrý nena, amigo. ¿Qué tal? Son наши amigos. ¿Qué tal, chica? Drží šápu. Ty jsi rodačka? Держи шапу. Ты с неродачка? Ого, я даже не ожидала, что здесь будут какие-то японские фанаты, но рада, что есть. Спасибо за японскую поддержку. И да, я с неродачка. A lot of my Slovenian audience is also from Japan, so I speak a few words in Japanese. Ah, é bom saber que você está num lugar tranquilo. Se você está em um lugar tranquilo, é provável que não estará em uma situação onde você precise lutar. Sim, é verdade. Quando estou em um lugar tranquilo, estou tranquila e relaxada. Mimochodem, tvoje gacha videa jsem viděl a je to fakt super. Doufám, že do budoucna budeš dělat ještě něco navíc. Snažím se dělat co nejlepší gacha videa a budu se snažit dělat stále zajímavější věci. Dobře, rozumím, chápu, že máte spoustu času, ale nemáte $1 milion a XTDD? $1 milion by se hodil, ale s něčím takovým nepočítej. To chápu, peníze jsou vždycky důležité, bohužel se ale nedají jen tak. Já to chápu, peníze jsou dnes opravdu potřeba, bohužel jich většinou není dost.
Děkuji moc za chválu, ráda bych si ještě píšla, tak kdybys měla čas, tak píš. Dobrá odpověď, ale asi moc nerozumím tomu, v čemže jsi to psala. Pokud budeš potřebovat s něčím pomoc, tak se neostýchej mě skontaktovat. Kde děláš ty gacha videa?